Jsem opravdu moc ráda, že jste se rozhodli strávit poslední okamžiky roku 2011 právě ve společnosti České televize a hned vám také mohu slíbit, že na vás čekají naši nejlepší umělci, spousta dobré muziky a samozřejmě silvestrovská překvapení, která zažijete jenom dnes a jenom s námi. No a pochopitelně nesmí chybět ani speciální vydání vašich oblíbených pořadů, jako Všechno party Karla Šípa s exkluzivním hostem Karlem Gottem nebo Zázraky přírody, kde už se na vás teď těší komici Zdeněk Izer a Josef Náhlovský. Tak jestli jste připraveni bavit se s námi, my připraveni jsme, tady je spousta skvělých hostů a vás čeká spousta báječných setkání a to není málo. Teď rovnou na úvod jedna dobrá víla a tou je Eva Farná. Konec světa a tvrdí, že zachránit nás může jedině zázrak. No, nevím, uvidíme, ale vždycky, když slyším nějaké stoprocentní proroctví, tak si vzpomenu na přísloví, chceš-li pobavit Boha, vyprávěj mu o svých plánech. Po nich se opět uvidíme a slibuji, že vystoupení, která uvidíte, opravdu stojí za to. Přáním nám všem, narozeným v 70. a 80. letech. Gratuluji, že jsme přežili bez internetu, mobilu a hlavně bez evropských norem. Považte, my jsme spali v postýlkách malovaných olovnatými barvami. Chodili jsme ven za skutečnými, nikoli virtuálními přáteli, posilněni obyčejnou vodou z kohoutku. A když jsme to náhodou přehnali, tak nám rodiče dali pěkně na zadek a nikdo za to na ně sociální pracovníci nevolal. Přežili jsme, gratuluji. A ještě potom jubilantům, kteří v letošním roce oslavili úctyhodných 80 let. Úplně konkrétně pak paní Jiřině Jiráskové, Jiřině Bohdalové, Haně Hegerové a Jiřímu Suchému. Gratuluji. Zpívat Jitka Malavcová a právě oslavenec Jiří Suchý. Má tady na jedničce České televize, troufám si říct, skvělou atmosféru a doufám, že se k vám přenáší. A lahůdková překvapení nebudou chybět ani nadále. Hned se o ně postarají dva umělci. A to já vás budu trošku napínat, aby si přišli. Znáte je z divadla, z televize i z muzikálu. Oba jsou vynikající klavíristé, oba vynikající skladatelé a oba mají stejné křestní jméno. Ondřej. Dámy a pánové, přicházejí dva nerozluční kamarádi, Ondřej Brousek a Ondřej Brzo Bohatý. Na místo tradičního knedla vepřa zela se hitem roku 2012 stává, ano, obložený chleba. Co tam máte obložený chlebičku? No, a takhle už to zůstane. Tak, ale jedna věc mi teda pořád vrtá hlavou, ale ta je hlavně pro naše ctěné protějšky. A pánové, věnujte zvýšenou pozornost textu, protože zcela prokazatelně je psal někdo velmi moudrý a žen a světa znalý. Tedy píseň, kde nejhezčí jsou děvy, přichází zaspívat Ondřej Havelka a jeho Melody Makers. Ovšem, pánové, my české ženy víme, že takový muž existuje. Opravdu, on nepije, nekouří, nesází, nehádá se a je to Karel Gott. A vy se s ním za chvíli setkáte v pořadu Všechno party Karla. Šli jsme až do finále posledního večera v roce. Všichni pořád spěcháme. Tak jsem moc ráda, že aspoň dnes večer jsme se dokázali zastavit a strávit snad, doufám, příjemné chvíle ve společnosti našich hvězdných hostů. Děkujeme, že jste měli chuť strávit večer právě ve společnosti České televize. No a co říci na závěr? Ono to asi bude znít jako fráze, ale nepřestane to být svatá pravda. Pojďme si v tom příštím roce najít o trochu víc času na své blízké, na rodinu, na přátele. To ostatní snad už přijde samo. Tak to je mé skromné přání vám, protože co víc v životě máme než těch minut pár.